Tatárci. Draci. A teď my dva a společné bydlení, o jakém jsem snila. Jsem vážně rád, že jsme se sešli s mým osobním bankéřem. Teď si budeme užívat jeden druhého. Tomu říkám splněný společný plán. Ukážeme vám nejvhodnější cestu k realizaci vašich snů a přání. Nechte si i vy zpracovat finanční plán zdarma. Vyzkoušejte službu Blue, nový standard osobního bankovnictví.